Ke mně, Zori! No počkej, no to je paša. Výborně, to je šikulka. Zori, kdo se? No, to pojď. Kdo se? To je dobře, výborně. To je šikulka. Lehni. To je dobře, ano. Sedni. Sedni. Mílevý, ale nechod víc než míli. Sedni. Tak je dobře. Výborně. To je výborně, ano. To je paša. To je paša. Zůstaň. Opravovat nebo vystavnou vody za drž. Pojď, to je. Ke mně, výborně. To je super, tebe tam se to Můžu ti sdělit, že jsi dostala výsledku 1350. 1350. Stačí mě, Jo? Konečně zjistila. Zůstaň. Neměla bys tak jása. Kdybych co jsem prožila. Já mám taky právo se radovat. Ne, dej no já víc. Zori, ke mně. Ne. To je dobře. Lehni. Prosím. To je pašák, ano. Zori, ke mně. To je šikulka. To je dobře. Výborně. Zori, noze. Noze. Nepojď. Pojď, noze. To je výborně. Sedni. To je pašák, ano. Ty jsi šikulka, ano. Ty jsi šikulka, ano. No jo. A dnešní. Lehni. Já se na ten idiotský test. To je dobře. Ne, sedni. Sedni. Ne. Zoru. Ne. Sedni. Já ti to donutím. Sedni. No hodej, nikdo tě přece direktní práce nenutí. Noze. Tak je hodně. To je vaše. Školní stupeň. Pochval. Pěkná blbost. Šestka. Dejna Kostrová je mimořádně nadané dři. To je dobře. Výborně. To je vaša. Podívej. Sedmička. Pěkná ano. To je dobře. No, pojď noze. To je dobře. Tak, to je vaša. Tady, noze. Nepojde? Nepojde? Ještě nemá. No to je dobře. No to je dobře. To je dobře, no. Sedni. Sedni. To je šikulka. To je dobře, ano. Asi pěkná holka. Ovšem není nejprastější na světě. Ne. A tohle nemá snad útěšení. Tak je paša. To je šikulka. To je šikulka. To je šikulka. To je šikulka. Sedni. Protože jsem No to je šikulka. To je paša. Výborně. Sedni.